Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu s aplikací IFTER-EQ. Dnes si probereme grafické panely. Grafické panely slouží k vizualizaci a k ovládání stavových proměnných jednotlivých integrací. V videu vidíte vytvoření nového grafického panelu. Panelu zadáte název, popisek a počet vrstev. Vrstvy v tomto případě slouží pouze při umísťování proměnných na panel, kde do jedné vrstvy si například přidáte proměnné od EPSky a do druhé vrstvy proměnné od EZSky. Při editaci panelu poté velmi jednoduše oddělíte prvky, které v tu chvíli nechcete editovat. Pro ukázku si vytvoříme dva grafické panely. První grafický panel bude mít barevný podklad a na druhý grafický panel umístíme bitmapovou grafiku. Po spuštění grafického panelu můžete vidět, že se zobrazí zvolené pozadí. U každého grafického panelu lze dodatečně měnit jeho vlastnosti, jako je název, popisek, rozměr, počet vrstev, skripty při spuštění nebo při uzavření panelu a v neposlední řadě samotné pozadí. Tlačítkem Edituj se dostáváme k editoru grafického panelu. Ten je rozdělen na 3 hlavní části: integrace, poplachy a systém. Nejprve si vysvětlíme záložku systém. Na paneli můžete umístit své vlastní obrázky. Každou vloženou komponentu na panel můžete libovolně velikostně upravit. Každý grafický prvek podporuje nastavení průhlednosti a možnosti otočení. Komponenta text vloží textový řetězec na panel. Velikost textu, barva pozadí je volitelná. V tomto případě můžete vidět i práci s vrstvami, kdy text si vložím do vrstvy 1. Pod rolovacím seznamem vrstvy si vyberu vždy vrstvu, kterou chci editovat. Na komponentu tlačítko lze nastavit, co se má stát po kliknutí. Nejčastěji se používá k přepnutí grafického panelu a k utišení alarmu, zapnutí skriptu a podobně. V našem případě jsem zvolil, že po stisku se otevře jiný grafický panel na monitoru 1. Po spuštění grafického panelu a kliknutím na tlačítko se mi přepne grafický panel na jiný. Mezi grafickými panely lze jednotlivé komponenty kopírovat a tím si ušetřit práci při jeho tvorbě. Vložené komponenty se umístí přesně na stejné místo, z kterého je komponenta kopírovaná. Kopírovat lze i více komponent najednou.
Komponenta deník slouží k umístění logu na grafický panel. Logy si probereme podrobněji v nějakém dalším videu. Komponenta vykreslení grafu vykreslí definovaný graf, například teploty nebo napětí sviče. Komponenta skripty slouží ke spuštění a editaci skriptů. Ostatní komponenty slouží ke EKV a KZS systémům a v některém z našich dalších videí se k nim vrátíme. Záložky poplachy a integrace budou vysvětleny ve videích s konkrétním příkladem integrace. Nyní vám děkuji za pozornost.